Dobrý den. Je mi potěšením u nás ve studiu přivítat cestovatele a horolezce Vladimíra Svítka. Dobrý den. Dobrý den. Jsem rád, že, že se u vás mohu zastavit. Vy jste cestovatel, procestoval jste skoro celý svět, například Aljašku, Jižní Ameriku, byl jste i na Velikonočních ostrovech, v Nepálu, v Indii. A ve Střední Asii. A ve Střední Asii. <laughs> Jak jste se k tomu cestování vlastně dostal? Kdo vás k tomu přivedl? Přiznám se, byl to můj táta, narozen v roce 1903. A i maminka, která mu pomáhala v mém vývoji. A s ním jsem dostal vlastně takový návrh, abych se motal po celém světě. A to se mi podařilo. V tom Nepálu jste byl kolikrát? No v Nepálu jsem byl 12krát asi tak, nevím to přesně. A v Indii taky aspoň šestkrát nebo tak nějak. Když takhle cestujete daleko do zahraničí, na jak dlouho? No, tak e, nemá cenu, abych tam jezdil na týden den nebo 14 dní do Indie nebo Nepálu. Musím mít aspoň měsíc. Vy jste v tom Nepálu ten měsíc? Co tam vlastně děláte? No, dělám všechno, protože mám rád přírodu, tak většinou si zajistíme tracking permit, který nám zajistí zálohu a zálohového člověka, guida, který nás provází a plus potom další šerpy, kteří nám většinou nesou zavazadla. Vlastně vy tam cestujete i po horách. Můžete říct třeba, jaký hory už jste tam zdolal? Někdy jsme si teda objednali i nějaké ty vrcholky. To se nám podařilo jenom několikrát, takže jsme vyrazili jednu sedmitisícovku v oblasti Anapurny. Tak to byla jediná, kterou jsem vyžil přes sedm tisíc. A jak v tom Nepal to máte s ubytováním během toho měsíce? Většinou nemám nějak předem, žádnou cestovkou jsem nikdy nejezdil. Vždycky si to zajišťujeme sami. Máme už své znalce přímo v městě Katmandu, který nám vždycky ten určitý trek doplní nebo do, a zařídí nám celý ten proces, kde můžeme tu akci učinit. A vy hodně taky sledujete vlastně místní kulturu, zajímáte se o místní náboženství, památky a lidi. Hlavně bych se chtěl zeptat na ty lidi, jaký s nimi máte zkušenosti, s těma lidma? Já musím říct teda, že Nepálci i Indové jsou velice výborní lidé, hlavně, že jsou náboženský buddhisté, protože jinde v Indii potom, když jsou tam muslimové a indická církev, tak tam se to nedohoduje. Ale všechno tohle to uklidní většinou ty buddhisté. Jak se s těmi lidmi tam dorozumíváte? No, většinou to není problém, protože většina těch nepálkých i indických dětí se učí od mládí anglicky. Jak vás to vyjde finančně? Teď bychom takovou akci provedli asi tak za 40 tisíc, maximálně 50, i s letadlem. A vy jste mi říkal, že necestujete sám? No jde o to už předem si to nějak zajistit a maxim, minimálně teda jsem šel ve dvou, sám bych nešel. Stalo se mi to jednou v Jižní Americe, ale to jsem jako zvládnul. Máte ještě v plánu se podívat do Indie nebo do Nepálu? No, náladu mám velikou, ale nemohu se nad žádného parťáka. Všichni moji parťáci už jsou velkého věku, i když já můžu mluvit o tom, protože mám taky dost velký věk, ale mě to pořád láká, protože to byly nejkrásnější sně, zážitky a pomohly mi i při mém jako katastrofání, když mi zemřela manželka při 48 letech, tak jsem se z toho dostal s tím, že jsem zajistil svoje děti a začal jsem znova jezdit do hor a to mě vytáhlo z celé životní krize. Pane Svítku, já vám moc děkuji, že jsme se tady mohli popovídat a že jste nám mohl sdělit vaše vlastně zkušenosti. Mějte se hezky, naschledanou. Naschledanou.